Zdravím, tady je Rajneesh a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No a já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního Světeckého zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky v tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i na výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hlubok do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procitte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany, no a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Milí hadonoši, dostávám se k vašemu výkladu, míchám si tady špalíčky na únor. A podíváme se na to, co vám vinšují. Tak. Jejda, jejda, spadly mi na zem. Nevysypali se. Tak. A co karty? Trošičku synchronicitně něco podobného, co u štírů, ale je to tady víc hozené do ochrany a do splátky negativní karmy. Ve smyslu, že vaše situace také nebude v únoru moc jednoduchá. Zahajel poukazuje na určitou složitost. Předchází mu právě Vemajel, který říká, že jste pod drobnohledem vlastně Andělu hvězdného Avalonu a chyby, které děláte, jsou splátkou negativní karmy. A tomu předchází Jadiel, který tomu dává takovou zvláštní tíhu. Protože je tu něco, co se vám nelíbí, je tu něco, co vás rozptiluje. A místo toho, abyste byli v tichu a nekonali, tak vlastně trošičku vyskakujete z kůže. Vemajel se zase ptá, jestli chráníte a ochraňujete druhé. Přijde mi, že
vy si na rozdíl třeba od štíru můžete dovolit udělat nějakou chybu, protože ta chyba bude tou splátkou negativní karmy a pak zahájel to trošičku omlouvá tou složitostí toho života a říká vám, že se budete moci třeba vrátit tomu, co vám dřív dělalo dobře. Uprostřed máte hodně léčivou kartu Jachoziela, který vlastně vás zve do sféry intimity, ve které můžete pomalu rozpouštět vleklý zármutek. Já říkám vleklý, i když se to týká spíš velkého zármutku, ale mně přijde, že to slovo vleklý je k tomu víc, že k tomu víc sedí. Není to zármutek, který by byl spjatý s nějakou konkrétní událostí, spíš je to takové nakupení nějakých smutků z dlouhodobého horizontu a Akáš se jeví jako řešení, že vlastně člověk proto, aby překonal to, co se v něm zdouvá a vzdal se toho zármutku, tak vlastně hledá nějakou novou cestu pro sebe. Takže pro vás je to tady o hledání cesty, o tom, jak žít vlastně v míru se světem a je tu hodně pohledů zpátky, co jsem mohl udělat jinak, co jsem mohl udělat lépe a na druhou stranu ten pohled není destruktivní, jenom se ukazuje, že z dlouhodobého hlediska se můžete cítit oslabení v tom, nakolik se vám nedaří dosáhnout nějakých velkých cílů. Přičemž se zdá, že to má nějaké své důvody a stejně jako u štíru je spoustu věcí zapojených, tak vám je teď zapovězené hledat ty důvody. Jste v nějakém procesu léčení a zase přijde mi, že už delší dobu a teď docházíte k třetímu kroku, uzdravení, k třetímu kroku ze tří. Navíc tu působí Vagavěl, tedy kladete si otázku, jak vylepšit hojnost ve svém životě, jak dostat pro sebe to, co potřebujete a jste tu konfrontování s Mafakélem, který říká, že jsou určité důvody, proč něco máte a proč něco nemáte. Je to zase zásah nějakých úřadů do vašeho života a chodí mi, že ve spojitosti s tím Ikamášem to tomu dává takovou, nechci říct nepříjemnou, spíš takovou energii podobnou zklamání, ale není to zklamání, je to takové, dopředu už vím, že to nevyjde. Jakože tam už není ani radostné očekávání z nějakých věcí, že už člověk dopředu nevěří. Že vlastně do člověk dopředu už vidí jenom to špatný. A mně přijde, že ten třetí krok uzdravení se týká právě tohoto, kdy vlastně se má sloupnout tahle slupka té nevíry v to, že by se mohlo stát něco krásného ve vašem životě. Což právě říká ten Jachoziel. Že můžete zažít vášeň, radost, že se můžete smát, že můžete žít bez kompromisů. To je to, co se skrývá pod tou slupkou, kterou budete v průběhu celého toho měsíce vlastně se sebe stahovat. První špalíček nám poukazuje na kariéru, co znamená, že skutečně tady se jedná i o nějaké věci, které jste dotáhli nebo nedotáhli v oblasti té práce, že toto, o čem hovořím, se týká té práce, uplatnění. Já nevím, už dlouho chcete, abyste měli něco stálého nebo něco, co by vás naplňovalo, bavilo a buď tomu neodpovídá tohle nebo nemáte tuhle zkušenost a vlastně vám pořád něco brání v tom, abyste se posunuli nějakým způsobem kupředu. Děti je něco, co vás potom ovlivňuje. Buď jsou to vaše děti, nebo jsou to děti někoho jiného, anebo jsou to vaše vnitřní děti, které nemají moc radosti a nemají moc energie. A změny, které se pořád dějí a které vy vnímáte už spíš jako takovou zátěž, než jako takovou radost. A mně přijde, že to se právě bude měnit, protože tahle ta slupička v podobě zahájela i Kamáše Mafakela odejde do té minulosti. Neříkám, že ten únor bude měsícem té změny, ale bude to měsícem, kdy se tahle ta slupka stáhne dolů. Tak. A podíváme se ještě na kartu jak nahoře, tak dole, která nám poví trošičku víc o tom, odkud kam v tom únoru jdete. Setkání.
Princip nahoře chybějící vize. To je to, co tady vlastně cítím, že člověk je unavený z toho, jak se mu dlouhodobě nedaří a nemá chuť ani radost z toho, že by měl tvořit nějakou vizi, protože to je vlastně zbytečný. Takže vlastně chybějící vize je něco, co tu ze zhora působí a zdá se, že si nemáte vyčítat, že ji nemáte, protože to je duchovní princip působící z hůry. Dole máme přízraky. Vy si můžete připadat jako přízrak, ostatním můžete připadat jako přízrak, můžete mít dojem, že váš život je jako přízrak a syntézou vzniká prázdno, co znamená, ještě navíc můžete mít dojem, že váš život je vyprázdněný do úplného klamoru. Přičemž výsledkem je ale setkání. A to jsou podle mě ty změny, které vás čekají. A to je podle mě i ten Jachoziel, protože ten představuje setkání anděla a draka a dochází zde k léčení intimitou. Že se tady rozhodně tvoří prostor pro to, aby se vyléčila vaše duše díky tomu, že se setkáte s někým, kdo je pro vás hodně důležitý. Tak já přeju, aby to prázdno bylo vyplněno skutečně někým, kdo vás na té vaší cestě povzbudí. No a budu se těšit na slyšenou v březnu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Duvková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pesetová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Svorňová, Zdeňka Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouha, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.